Power on you. Boží moc je na vás. Fire on your feet. A ohně na vašich nohou. It's a power God on you. Boží moc je na vás. Power God on you. Boží moc je na vás. That's the disease leaving you. Ta nemoc vás teď opouští. Disease leaving you. Opouští. In the mighty name of Jesus Christ. Mocné jméno Ježíš. In the mighty name of Jesus Christ. Mocné jméno Ježíše. That's power God going through you. Come out. Come out. Vyjdi ven. In Jesus name. Ježíšovo jméno. It's coming out. Vychází. In the mighty name of Jesus. V mocné jméno Ježíš. Amen. Hop up. Amen. Pojďte nahoru. Come on. Pojďte. Praise the Lord. Chvála Pánu. Hallelujah. Praise the Lord. Chvála Pánu. Hallelujah. Okay, move. Pohněte se. Move. Pohněte se. Come, move. Zkuste to. This way. Tady, ulička. Hallelujah! Hallelujah! Your arms are all healed. A ruce vaše, paže jsou uzdravené. Praise the Lord. What's happening? Co se děje? Je to hrozný teplo, horko. I'm feeling warm. Multiple sclerosis is gone. A ta vaše nemoc je pryč, ta revmatická roztroušená skleroza. Diagnostikovali mi roztroušenou sklerozu. I was diagnosed with multiple sclerosis. Wow. How did it affect you? Jak vás to ovlivňovalo? Měla jsem intimní problémy různého druhu a můžu říct, že po vaší modlitbě, když jste byli v Praze. So I had some intimacy problem at the lower area. Mm-hmm. So you had female problems. Ženské problémy. Yeah. What else? A občas jsem zapomínala. Najednou se jakoby probrala, ale všichni viděli, že všechno je normální. Akorát já jsem neměla nějaké minuty. It was like window in a time skipped. So I had a problem with my memory. Okay, for example, there's a coming by train, I knew that I have to go next stop out, yeah? A další okamžik, který vím, je, že jsem o dvě zastávky dál. And the next memory I had, it's like I'm two more stops away. It's just skipped. So you know you have to get off the train and the next thing you know you've missed the train. Takže jste vlastně věděla, že máte vystoupit, ale najednou to, co si pamatujete, že jste nemohla vystoupit. Já jsem to definovala, že mi někdo ukradl moji výstupní zastávku. My definition was someone stolen my exit way. Wow. How else did your memory affect you? Jak ještě vás to ovlivňovalo ta paměť, jo? Jestli můžete ještě nějaký příklad? Když byl nějaký rozhovor, mohli jsme se na něčem domluvit, ale já jsem neměla tušení, že jsme se něco domluvili, takže jsem na to samozřejmě vůbec nereagovala. For example, when speaking with somebody and had some agreement, it was like that there was no agreement. I couldn't respond it because the memory was gone. So you'd agree with someone to do something and then you couldn't remember that you agreed. Exactly. Wow. Takže vlastně jste se na něčem dohodla, ale pak jste si nespomněla, že jste se dohodla vůbec. So you had problems with your memory, problémy s pamětí, your female parts. Přímo pastor se za mě modlil. So it was a meeting in Prague. You, Mark, prayed for her. That's the power God on you. Boží moc je na vás.
power got on you. Boží moc je na vás. That's the disease leaving you. Ta nemoc vás teď opouští. Disease leaving you. Opouští. In the mighty name of Jesus Christ. Mocná jméno Ježíš. Od té doby mohu říct, že jsem neměla jediný tady ten atak. I can say that from that moment I have no this same kind of attack. Wow. Nothing. Nothing. Praise Hallelujah. The Lord. Hallelujah. Hallelujah. And what did you feel happen when you were prayed for? Co jste cítila, že se dělo během té modlitby? Já si to vlastně vůbec nepamatuju, až když jsem viděla asi před 2 měsíci video, tak jsem tam brečila, říkala jsem, že je mi horko, ale vůbec nic si nepamatuju. I don't remember this thing, but it's like 2 months ago I saw the video highlight and I saw myself crying and yeah, under the power of God. Wow, hallelujah. So when you left the meeting, when did you notice that you were healed? Kdy jste si jako uvědomila, že jste vlastně uzdravena po tom setkání? Začala jsem o tom přemýšlet, když manžel zhruba, říkám, 2 měsíci našel video na internetu. Okay. A já jsem se tam viděla jsem, jak reaguju, říkám, to si vůbec nepamatuju. Ale když jsem si to začala promítat zpětně, tak jsem si uvědomila, že od té doby jsem neměla žádné tady ty problémy. So 2 months ago my husband found this video. I saw myself and I'm just thinking, hey, from this prayer, for this moment, I don't have this problem. It's like... Praise God. So, Hallelujah. Chvála Bohu. So, what's it like on the train now? What's it like having memory? Jaké to je vlastně mít teď tu paměť? A jaké je to ve vlaku nebo v tom metru teď? Skvělé. Great. Awesome. What does your husband say? What do your friends say? Co říká váš manžel? Co říká vaši přátelé? Do they know it's Jesus who did it? Husband is over there. Moc děkuji. My jsme velice vděční Pánu Ježíši, co dělá v našich životech. We are so grateful to Lord Jesus what's happening in my life. Because of your ministry, this ministry, opustili jsme televizi. We are awakened. Opustili jsme we left TV, we left computer games. Žijeme pro Pána Ježíše. We live for Jesus.